Ahoj, máme tady další týden a to znamená další Vic News. A tento měsíc bude opravdu nabitý novinkami pro RPG milovníky. Budeme tady totiž mít novou ligu do Path of Exile, novou ligu do Last Epochu a taky spoustu informací o expanzi do Diabla 4. Takže zbystřete, protože už tento měsíc se podíváme na novou postavu Spiritborn, novou klásu. No takže bez dalšího kecání, pojďme rovnou na věc. Nezačneme nikde jinde než u Path Exile. Tady nám bude vycházet nová liga do jedničky, do prvního dílu a už někdy nejspíš na konci července. Teďka se právě díváme na nový trailer k expanzi, která se jmenuje Settlers of Kalgur. Je tady kolem toho hodně různých teorií, takže pojďme se na ně nějakým způsobem podívat. Ty teorie se hlavně rozvíjí tady kolem toho snímku, jedná se totiž o uh, vlastně hlavní postavy z několika už předchozích lik, jako třeba z hajstu a tak podobně. A podle některých jakoby internetových zdrojů by se mohlo jednat o ligu, kde se buď to bude stavět město, protože se to jmenuje vlastně Settlers of Kalgur, takže je to prej možná inspirovaný třeba Settlerama z Katanu, pokud jste hráli tu stolní hru někdy, a nebo by se prej mohlo jednat o to, že by jsme možná mohli využívat lodě na cestování na různé malé ostrovy. Za mě by teda bylo úplně extrémní, kdyby tam byly prostě fakt nějaký lodě a nějaký cestování na ostrovy, nebo třeba nějak něco jako takového s tím spojeného nebo ovládání lodě. Je tady totiž jakoby hodně velká tématika s tím. Konec konců tam na konci toho videa si můžeme všimnout, že je i moře vlastně takhle vidět tady na tomhle tom revealu, na tom reveal screenu. Takže dávalo by smysl, kdyby to něco bylo spojené s tím. Je taky možné, že to prostě bude jenom nová nějaká oblast, něco spojeného třeba s kampaní, nebo prostě něco nevíme. Každopádně dejte mi vědět už do komentářů, co si myslíte vy, k čemu se přikláníte, jestli se těšíte na novou expanzi nebo ne. Já se na ní docela těším, ta minula mi nesedla, to je pravda, moc jsem to tady nenatáčel na YouTube, protože to plečko je na mě docela jakoby, hodně složitý, každopádně určitě si rád vyzkouším novou expanzi a tentokrát si snad vyberu nějaký jiný než melee build, abych prostě nedostával zase na prdel. Tenhle ten trailer nám taky vydali přímo tady na svoje oficiální stránky a na těch oficiálních stránkách se i dozvídáme, že tady bude přímo GGG konference, živej stream a to 18. Uh, července. To je trošičku problém, protože úplně ve stejnou dobu je taky konference na Diablo 4, kde nám budou odhalovat právě toho Spiritborna, ale k tomu se ještě dostaneme, protože na Spiritborna budeme mít víc těch odhalení. Uh, nicméně, tady uh, v tu dobu my pravděpodobně budeme mít stream na tom kanálu, pravděpodobně budeme preferovat právě kouknout to Diablo, ale pokud to vyjde všechno správně, já si myslím, že jo, tak bychom po konci té Diablo konference se mrknuli i tady na GG Live, třeba ze záznamu nebo něco podobného. Takže určitě doražte na můj stream, který bude probíhat 100% tady toho 18. července, zhruba někdy od těch 6-7 večer, tak jak to většinou vychází na to Diablo 4. Vidíte, že během tohoto live streamu tak se dozvíme informace o expanzi 3.25, nebo 3.25, tak bych to měl přečíst, a ohledně té Challenge Ligy a dalšího kontentu. Po live streamu tak má Mark bude zase odpovídat na vaše jako otázky, které máte v nějaké Q&A sekci. Tradičně se Ziggy team Zároveň tady taky vítají, že lidi to mají kostreamovat, takže to určitě streamovat budeme. A píšou tady, že budou aktivovaný i Twitch dropy, takže to možná uděláme tak, že tu, si, tu sekci ohledně Diabla zatreamujeme na YouTube a pak se přesuneme na Twitch a tam to zapnu, abyste mohli dropovat i se mnou ty dropy případně. Takže tímhle tím způsobem se nějak jako domluvíme, až to, až to poběží. A vidíte, že Path of Exile Expansion Launch Date, tak budete schopni si tuhle tu expanzi zahrát na PC a konzolech Zolích už 26. července, takže přesně tak, jak jsem předpovídal, zhruba na ten konec července. Suprava věc teďka taky probíhá v rámci of Exile 1 a to je, že tam jsou různý výprodeje. Jeden z těch výprodejů je třeba na tyhle ty mystery boxy, kde můžete získat prostě různé sety. Těch mystery boxů je tady poměrně hodně. Uh, Mně historicky se to celkem vyplatilo, můžou vám tam padnout úplný blbosti, jako nějaký prostě boty a podobné srajdy, které ani na té postavě nevidíte. Ale mě třeba historicky tam padaly celkem fajn věci a navíc ty mystery boxy v of Exile 1 jsou dělány tak, že když už vám padne nějaký item, tak už vám nemůže padnout ten stejný item znova. S tím je spojená i nová stránka, kterou jsem založil na podporu tohle kanálu. Jedná se o stránku nexus.gg Victor Viktor Branek. Můžete si tady kupovat hry normálně na Steam přes tuhle tu stránku s tím, že kanál dostane nějakou provizi. Ta provize je proměnlivá, takže někde dostanu 5%, někde víc. Každopádně rozhodl jsem se taky v rámci těchto těch nákupů dávat z té své provize ještě 4% na tuhle tu Able Gamers charitu navíc. Takže i podporujete charitu. Vy vlastně jako neutratíte nic víc, jenom prostě tahle ta stránka přímo posílá nám provizi i těm charitám. Co je tady ale dobrýho k tomu Last Epoku a k tomu potom ještě Path of Exile, tak tady je záložka in-game contents, kde si právě můžete nakupovat přezemně i tyhle kosmetiky nebo cokoliv jiného, takže dejte mi vědět, kdybyste tady něco neměli, můžu semka hodit třeba i ty jednotlivý boxíky. Teďka se pojďme podívat tady na Last Epoch nový trailer, to bude jenom velice v rychlosti, protože já jsem natočil už asi tři nebo čtyři videa o tomhle tom, který máte samozřejmě linknutý v popisku i tady možná vyjeli nade mnou. Last Epoch, nová sezona 9. července v 6 večer tady u nás v Česku, zpřístupněný, nový Uber Boss, nový Pinnacle bossové, který budete muset fajtit, vypadá to, že tam bude 10 různých bosů, ze kterých budete muset dostávat oči, a který potom použijete na vyvolávání toho nového Uber Bosse. Všechny detaily ohledně toho, jak, kde, proč, jak třeba dojít k nový frakci, kde ty voči budete muset odevzdávat, máme právě natočený. Nový nemezi systém na crafting, kde budete získávat úplně nové možnosti craftingu, jako sedmý tier silnutých afixů, nový itemy, 30 nových uniků, nová evade mechanika na mezerníku, že můžete uskakovat, mnoho různých jakoby mechanik, aby zlepšili stabilitu serverů, to, že si třeba postava pamatuje svoje poslední naštívené město a tak podobně. Takže opravdu obrovský změny, i co se týká různých bugů a nerfů, co byly třeba problémy s Wordem, se štítem, takže by měl být mnohem větší balans v postavách a já se na to velice velice těším. Takže se určitě nalaďte toho devátého budeme tady streamovat, budeme si samozřejmě i dělat soutěž a tady bych rád ještě řekl jednu věc: mám tady jednu soutěž velkou pro jenom předplatitele toho z toho kanálu. Všichni se můžete účastnit tady přímo pod to video, stačí napsat, já nevím, třeba soutěž Last Epoch a já si už jako zkontroluji, že jste člen a pokud máte alespoň panovské členství, tak se můžete zúčastnit o jednu kopii standardní verze Last Epochu, kterou budete mít už ode mě takhle zpřístupněnou toho devátýho, takže tuhle tu soutěž uh, zpřístupňu do toho devátýho do 6 večer, kde přímo na streamu potom Zhruba po té 6. hodině vyhlásím soutěže, teda výherce této soutěže, takže se účastněte, uh, budete to mít i všude na Discordu a tak dále. A ještě tady jen takový infíčko k tomu, pokud máte třeba rytířský předplatný nebo vyšší na tomhle kanálu, tak máte automaticky dva vstupy do slosování o ten klíč. Začneme novinkama ohledně Diabla 4 teďka, tady máme taky spoustu informací a hlavně o tom, že bude brzo nová expanze, ta by měla vycházet už někdy 18. října, ale předtím bude ještě taky nová liga, která začne 6. srpna, o tom už všechno máme taky natočený videa, takže se můžete podívat. Každopádně to, co jsem tady chtěl říct, že k té expanze, my víme, že tam bude nová klása, to je Spreadborn a aktuálně se nacházím na Twitteru Roba2628, je úplně jedno na jaký Twitter v podstatě půjdete, protože i kdybyste šli na Raxantaraxe nebo DMD Diablo, nebo kamkoliv tak byste zjistili, že tyhle ty velký content creatři dostali pozvánku na 12. už července, aby odletěli do LA, do Los Angeles a tam si vyzkoušeli novou postavu už rovnou hrát. Takže budou hrát Spiritborna, nevědějí ještě kolik budou mít jakoby, možnost toho natočit, ale prej něco, jo? Takže budou mít i uh, nějakou footage, budou mít už nějaké k tomu i první pocity a všechno, takže už bychom teoreticky kolem třeba toho 13. 14. mohli dostat nějaké informace ohledně právě nový Spiritborne klasy. Já se na to mega moc těším, dejte mi určitě vědět, jestli se taky těšíte. Nevím, jestli to stihnu natočit přímo o tom víkendu, to vychází na sobotu neděli, ale určitě se budu snažit to někdy do dvou, tří dnů tam v tu chvíli natočit i pro vás. Ohledně Diabla ještě nekončíme, máme tady totiž taky update 1.4.4, ten bude vycházet 10. července, takže ještě ve hře není v tuto chvíli, pravděpodobně, kdy se díváte. E, nejspíš to bude zase v 19.00, tak jak je tradiční. E, tenhle ten update by měl hlavně upravovat různý tempering manuály, jejich drop rate, jak moc často padají, e, zvýšený tady ceny za summoning materiály a tak podobně a tak podobně. Pojďme se na to rychle podívat. Máme tady teda, že cena za boss summoning materiály byla zvýšená, příklady tady Black and Goldinghead, Godling Head, Tremling Hand, Sell Price byla zvýšena z 20 000 goldů na 50 000 goldů, takže můžete prodávat jakoby efektivněji. Stigeon Stony byly ze 70 000 na 150 000. Za mě nic moc extra zajímavého. Tempering Manual drop ratey byly zlepšeny, aby byly více konzistentní, takže budou líp dropovat ty různé manuály, které vám třeba ještě chybí. Elixir General drop ratey bylo redukováno, takže vám bude padat méně elixírů a temperované afixy na předmětech nyní mají ikonku, která je asociovaná s tou tempering kategorií. Místo toho, aby měli ikonku pro všechny temperované afixy co se týká fixů, tak tady možná jenom řeknu nějaký ty aspekty. Máme tady třeba Bolt Chief, ten aspekt, který už by měl správně fungovat, co se týká cooldown redakce pro Debilitating crowd a Bloodhound, což je podle mě nerv, protože pokud se nepletu, tak tohle to fungovalo, že to fungovalo jakoby efektivněji, než, než to jako mělo. I když oni tady píšou, že to nedávalo ten cooldown redakci. Ale když jsem se koukal na několik videí, tak většina lidí říkala, že to je bagnutý a že to potom jakoby prokovalo mnohem častěji, takže už to nejspíš je opravený. Potom tady máme, že třeba jen blessing, když jste vyvolali bone prism s nekromancerem, tak, ty, tak ta bone prism byla vlastně jakoby nekonečná. Potom je tady třeba, že opravili problém, kdy firebolty, který šli šly jakoby blízko, ale ne skrze firewallu, byly si stejně rozptylovaly, takže to je taky nerf jakoby pro flame weaver. Potom tady jsou upravené tyhle aspekty, které nedávaly tolik poškození, které měly, takže dust devil, aspect of surprise, trigger aspect, aspect of artful initiative, vengeful aspect a aspect of arrow storms. Takže tady tyhle ty buildy, pokud je máte v buildu, by měly být efektivnější. Máme tam ještě nějaký další úpravy, co se týká nějakého audia, který vypadávalo a tak, ale mnohem důležitější, co mi přijde, je vám ukázat jeden problém, který teďka hodně, hodně lidí má na Diablo 4. Jedná se o problém, kdy vám nejde otevřít inventář nebo jakýkoliv user interface, sekne se vám celý počítač, možná se vám i odinstaluje driver, jako se to třeba stalo mně. Je tady na to jednoduchý, jednoduchý trik, stačí, abyste šli tady do vašeho Battlenetu, tady u tlačítka Play dali Options, dali Modify Install, potom tady dali znova Modify Install, potom tady odkliknuli ten High Resolution Asset, potvrdili to, to vám ho odstraní ten High Resolution Asset. Pokud jste ho ještě neměli, tak si ho tady zaklikněte a stáhněte si ho znova. V případě, že jste ho teda měli, tak si ho odklikněte, potvrdíte ono to odinstaluje a potom půjdete znova do této tý složky, zase ho zakliknete, zase to potvrdíte a on vám ho to stáhne znova, ty high resolution asety. Je tam nějaký problém prostě s nějakým tím artem, který je tam prostě nějak byl asi načetl nebo něco a tohle toto vyřeší. Jo, mně to funguje, opravilo mi to tu hru, takže kdybyste měli náhodou v budoucnu tenhle problém, je to kvůli tomuhle tomu. Video zakončíme klasicky nějakýma doporučeníma. Tenhle ten týden jsem neviděl úplně moc nějakých seriálů a filmů, takže doporučím jenom mrknout na The Boys, vyšel další díl, případně moje oblíbený anime Seven Deadly Sins. Každopádně teď už se pojďme podívat na hru, kterou bych vám doporučil pro ten týden. A máme tady uh, Dungeon Born, což je hra teďka v playtestu, zažárate o přístup na Steamu a můžete zadarmo vyzkoušet. Je to hodně podobný jako Dark and Darker, má to možná trošičku lepší grafiku, zajímavější z používání elixíru, alchymie celkově a tyhle věci. Víc Game modů než Dark and Darker, ale není to ještě tak rozvinutý, co se týká nějakého progresu, nějakého charakter developmentu. Takže tohle to určitě zamrzí, že ta hra vlastně vám neumožňuje se nějakým způsobem vylepšovat moc uh, skrze jakoby získávání úrovně, kromě nějakého pasivního sbírání uh, atributů. Uh, každopádně, na to zdarma vyzkoušení velice zábavný, je to až pro tři hráče, nebo můžete hrát samozřejmě i sami nebo ve dvojko. Uh, je to vlastně, jak vidíte, PvPčko i PVM zároveň na stejných mapách, uh, takže musíte trošku počas tím, že ostatní hráči vám to nedají zadarmo. Má to v sobě prvky Tarkovu a možná nějaký Rogue Light elementy, takže určitě mrkněte, jestli vás to bude bavit. To už bude pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, zanechejte like, odber, komentář, sdílejte video, nebo se staňte členem a můžete se zase účastnit naší nové soutěže o, jak jsem říkal, Last Epoch, tady na začátku toho videa. No a taky se můžete mrknout naše partnery XO na TS Bohemia. Děkuji moc všem a mějte se skvěle. Vidíme se další týden. Čego.